Dobrý den, vážení a milí diváci. Mým dnešním hostem je Jan Kobera, vedoucí odboru životního prostředí v Kralupech nad Vltavou. Budeme si povídat o tom, jak se nám v Kralupech dýchá a také o tom, zda Kralupáci dobře znají a rozeznávají barvy všech kontejnerů. Dobrý den, pane Kobero. Dobrý den. Vítám vás tady u vás na radnici. A začneme dobou nedávnou a dávnou zároveň. Před 30 lety máme letos výročí, sametová revoluce. Kde vás zastihla, co jste dělal, jak jste tu dobu tehdy vnímal? Tehdy jsem tu dobu vnímal jako velkou příležitost. Já jsem nikdy nebyl levicově orientován, spíš pravicově, a dokonce si přesně pamatuju události v Praze. Jedné z těch událostí jsem se zúčastnil a zanechalo to na mě dojem, dá se říct, obrovský. Manželka tehdy byla těhotná s mladší dcerou a na základě toho jsme se zúčastnili té manifestace, kde jsme opravdu se báli, co se tam bude dít, a víceméně jsem doprovodil těhotnou manželku z toho kotle, co se tam potom dalo. Ale vnímal jsem ty události velmi dobře, velmi intenzivně a přál jsem si lepší zítřek a myslím si, že se mi to naplnilo. Takže jste byl určitě šťastný. Jak si myslíte, že se za těch 30 let změnilo životní prostředí v Kralupech nad Vltavou? Já vám to řeknu takto. Já jsem do Kralup nad Vltavou přišel v roce 1996. Tehdy, dá se říct, velmi krátce po revoluci. A pracoval jsem tehdy na odboru realizací investic jako správce městské zeleně. Po 5,5 letech začaly povodně a povodně jsem vnímal jako tak, že je potřeba pomoci tomu městu, a ty povodně mě nabudily natolik, že jsem k tomu městu přilnul. Opravdu jsem poznal kralupský občany, oni poznali mě, a následně se rušily okresní úřady. A tehdy jsem dostal velkou příležitost po zrušení okresních úřadů a zavádění obcí s rozšířenou působností přihlásit se do výběrového řízení jako vedoucí odboru. Což jsem učinil. V každém případě, i kdybych se nestal vedoucím odboru, tak jsem měl zájem o referentské místo na státní správě. Už jsem nechtěl, ne že bych pro město nechtěl nic dělat, ale bavilo mě zákony, pitvání se v těch zákonech, a bavilo mě dělat státní správu, tudíž na takovémto malém okrese, a dostalo se mé té cti vést životní prostředí, a to vedu dodnes. Takže Kralupy už vám přirostly k srdci, zmínil jste, že to bylo kvůli povodním. Kralupy mi přirostly k srdci, ale na vaši otázku konkrétně, jak se změnilo životní prostředí. Životní prostředí, pokud takhle, nemůžeme vnímat životní prostředí jako to, že městská zeleň se neustále sází, z mého pohledu se i zlepšuje se údržba, sází se jiné rostliny, vývoj jde neustále dopředu, ale a to nemůžeme vnímat jako životní prostředí, jako en bloc, protože městská zeleň, u nás městskou zeleň, vždycky dělá jeden pracovník nebo jedna pracovnice. V současné době je nás na odboru 9, tudíž pokládám za to, že městská zeleň je 1/9 naší práce. Proto nechci, aby jsme se ubírali jenom k té městské zeleni, ale vysvětlili jsme si, co je to státní správa, eventuálně, co má to životní prostředí na starost. Určitě ta zeleň městská je součást životního prostředí. Když jste s ní začal, tak kolik stojí údržba městské zeleně za rok? Údržba městské zeleně, město vydává zhruba 11 milionů korun jenom do městské zeleně. Myslím si, že v přepočtu na obyvatele nebo v přepočtu na území v Kralupech nad Vltavou je to veliká částka. Veliká částka, a to ještě nutno dodat jednou větou, že co se týká Středočeského kraje, tak mám zjištěno naprosto spolehlivě, že my městskou zeleň, co se týče údržby sekání trávníků, údržby stromů, keřů, živých plotů, děláme nejlevněji ve Středočeském kraji. A to jsme od minulého roku, se to zdražilo, samozřejmě se zdražily vstupy, to jsme přešli ze 47 haléřů za údržbu 1 m² městské zeleně na zhruba 55 až 60 haléřů v
průměru za seč a rok, ale do toho je započítána i údržba stromů a keřů. Jak by si šéf odboru životního prostředí ideálně představoval množství zeleně ve městě? Vím, že je to trochu ožehavé téma v nedávné době. Jak jste s tím spokojen? Co byste ještě ideálně, říkám, pro to mohl udělat? Co bych pro to mohl udělat? Takže asi takové. Vzhledem k tomu, že jsem že už jsem tady dlouho, tak se založilo několik parků. Založil se Strachov, který se za mého příchodu už z poloviny realizoval. Druhou polovinu jsme realizovali podle projektu profesora Marečka již za mého působení. Myslíte si, že ten Strachov konkrétně je využíván? Myslím si, že je využíván velice málo. A docela mě to mrzí, protože ale to je daný způsobem života. Já si myslím, že to... že ten Strachov, ta parková úprava, ty rozsáhlé výsadby, tak to není jenom proto, aby tam lidi chodili, ale je to i proto, co to lidem přináší. Jak stromy, jak zeleň ozdravuje ovzduší, jaký to má vliv, tak si myslím, že to úplně od věci není. Ale pokud mám odpovědět na otázku stav zeleně ve městě, Strachov tím, jak vy jste sama řekla, že nebo jste narazila na to, že je málo využívá a ta kulisa. Ono to bylo původně sázeno jako odsloňovací park od areálu chemických výrob. Tudíž podle mě je to úžasný, protože jinak dneska od Teska nebo od koupaliště by všichni se dívali na ten nevzhledný kaučuk. A dneska je to zarostlý a v podstatě není vidět areál chemických výrob. Takže svůj účel... Ta halda, to bych řekl, že o tý se můžeme pobavit. Vím, že je to otázka Veltrus. Ale já bych to pokládal a já se o tom někdy bavím takhle. Hrozně mě mrzí, že to tam je. Že to tam je, hrozně mě mrzí a vím o těch pochybeních, které tam vznikly. Vím i, co jsme právně proto dělali, aby to tam nebylo. Je to na území Veltrus, ale to, co se tam pochybilo a jak se k tomu postavili... Věcný faktor pochybil, je to tak? Ano, tak je to kolaps veřejné správy jako celku, jak orgány spolu nespolupracovali v tom, když se to tam v začátku objevilo. Naprosto přesně znám historii. Tady vidíme, jaký důsledek to může mít toto. Přesně tak. Ještě jste zmínil ty další parky, které tady vyrostly. Já jsem mluvil o tom parku a ten Strachov jsem uvedl, jakože je ven z města. Jak bych si představoval prostě tu budoucnost? Rozhodně bych neotvíral žádné parky, nesázel jsem žádné rozsáhlé výsadby směrem ven z města, co se týká městské zeleně, podotýkám. Zlepšoval bych parky stávající. Dneska děláme na Cukrovaru park přátelství, takzvaný. Vysadili se tam stromy partnerských měst. Na to bude navazovat výsadba letniček, trvalek, dalších stromů, alejových stromů. A takto bych si to představoval. Nejenom funkci ekologickou, ale i funkci estetickou, ruku v ruce. A tímto způsobem vylepšovat ty parky. Dneska máme v některých městských parcích, jako na Seifertově náměstí proti Kasu, máme tam borovice velmi hustě nasázené, kde si to lidi sázeli tak, jak uznali za vhodný v akcích Z. Já to neodsuzuju. Kde konkrétně? Proti Kasu. Seifertův park. Jo. Jsou tam tisy, pod kterýma se je nepořádek. Je tam zastaralá fontána. To bychom chtěli zlepšit. Čekáme, kdyby se vypsal dotační titul. Projekt na to zpracovaný máme. A takto bych si představoval vylepšování zeleně ve městě s dobou 21. století. To znamená, kde jsou možnosti nových dřevin, které tady dřív vůbec nebyly, květinovou výsadbu, která de facto nezlepšuje ovzduší, nemá, ale zase zkrášluje tu funkci estetickou. Uvedl bych, že náramně se povedly výsadby tulipánů podél silnic. Letos na podzim jsme nově vysázeli další pásy tulipánů podél silnic, to znamená generála Klapálka v Růžovém údolí. Jako myslím si, že i na těch vjezdech do Kravup toto ty Kravupy
zvedne. Určitě, a ty budou věci, které esteticky potěší oko, vypadat. Takže tímto způsobem bych se ubíral zkrášlovat zeleň v intravilánu města. Asi je vždycky otázka, protože co se řeší, že jo? Parkovací místa a zeleň. Máte to tady na městském úřadě, takže trošku bojujete třeba s těmi, kteří prosazují spíše parkovací místa na úkor zeleně. Vy bojujete za tu zeleň, je to tak? Samozřejmě, je to takhle. Já, jak jsem na začátku podotknul, odbor životního prostředí, co se týká samosprávy, tak spravuje odpady městské a spravuje městskou zeleň. To znamená, že je malé procento toho, že dělá pro samosprávu. A to, co ve městě se bude chtít, to je věcí, to je víceméně politické rozhodnutí, jestli budou parkovací místa nebo jestli budou parky. Jak to ta samospráva, volená samospráva cítí. Ale pozor, je tady další aspekt, že když náhodou třeba musí některý strom být pokácen, tak podlehá pokácení, to znamená rozhodovacímu správnímu aktu a povoluje to orgán životního prostředí jako orgán státní správy. Mm-hmm. Nestalo se a nestane se, že by třeba někdo zažádal o kácení stromu, to znamená jakýkoliv subjekt nebo jakákoliv fyzická osoba, aby odbor životního prostředí neudělil adekvátní náhradní výsadbu. Takže zatím stojím a bylo to vždycky a bude to vždycky, že jestliže i samospráva požádá o kácení některých stromů, bude uložena rozhodnutím náhradní výsadba, která bude nějakým způsobem ten strom, co se týká ekologickou hodnotu zastupovat. Tak to je fér určitě. Aby jsme se nezdrželi jenom u té zeleně. Jaká je současná čistota ovzduší na Kralupsku? Říkala jste, že jste tady vlastně přes 20 let. Je to ano. Tak. Má to nějakou vzestupující tendenci k lepšímu? Jak to pozorujete? Tak, mám čerstvou informaci a asi spoustu Kralupáků překvapím, jako jsem z toho překvapený já. Doufám, že pozitivně. Ano. Čistota ovzduší na Kralupsku je velmi, ale velmi dobrá. Co to znamená? Já vám to hned objasním. Ministerstvo životního prostředí vypsalo dotační místo vzdušařské, aby města zpracovaly akční plán rozvoje pro zlepšování kvality ovzduší. My jsme tuto dotaci přijali a přijali jsme současně i pracovnici, která se tím bude zabývat. Naše pracovnice, studie proveditelnosti nízkoemisních zón souvisí to je s tím. Ono. Jo, a naše pracovnice zadala odborné firmě vypracovat studii proveditelnosti nízkoemisních zón, kterou prováděcí firma před 2 dny odevzdala. Měřila se čistota ovzduší? Měřila se vyhodnotili, kolik aut městem projíždí, kolik je na průjezdu na hlavních tazích, to znamená na Velvarské silnici, kolik se jezdí Růžovým údolím, kolik jezdí ulici Mostní, ulici Třebíského a kolik jezdí kolem Kaučuku. My jsme z toho předpokládali, že vyhlásíme několik nízkoemisních zón z toho důvodu, abychom co nejvíce omezili automobilovou dopravu ve městě a hlavně dopravu nákladní. Zjistili jsme, že že když vyhlásíme nízkoemisní zóny v určitých lokalitách ve městě, se kvalita ovzduší automobilovou dopravou zlepší na základě těch nízkoemisních zón jejich vyhlášení o 3%. To je tak malé zlepšení, že docházíme k závěru, že nízkoemisní zóny není potřeba vyhlašovat. Ale tím tedy nahráváme řidičům a veselé si jezděte. Nenahráváme řidičům. My samozřejmě auta tady
znečistí ovzduší, jsou prachové látky, jsou poletavý prach a takový. Ale spíš jde o to, co by to zlepšilo. Nízkoemisní zóny by to nezlepšilo, jak jsem říkal, protože ty auta mají svoji kvalitu, splňují prostě limity. Ale s čím by se, jako aby nastala vyváženost, tak samozřejmě by jediný, co jsme došli k závěru, co kravupům pomůže, je obchvat kravup jednoznačně. Obchvat kravup, to víme dlouho a tuto studii bereme jako podpůrný prostředek, kterou jsme udělali, aby opravdu a samospráva teďka bude mít v ruce pádný argument, aby kraj, který bude stavbou obchvatu, který bude provádět stavbu obchvatu, aby prostě měla pádný argument, jak na to tlačit a aby ten obchvat se začal stavět. A jak jsme na tom, když porovnáme exhalace z těch chemických podniků a exhalace z automobilové dopravy, co ve vašem pojetí, nebo asi to máte podle nějakých výsledků zpracované, co je horší? Nebo... Podle té studie, kterou ty studie proveditelnosti, o které jsem mluvil, je to jednoznačné. Exhalace z aut nejsou tak zatěžující jako exhalace z chemických podniků, ale pozor, já nemohu říct, jestli jsou to exhalace z areálu chemických výrob, jak by se nabízelo tady, protože to není ničím podloženo. Nejhorší exhalace jsou tam, kde se topí s stacionárními zdroji a stacionárními zdroji na pevná paliva. Tak. Ale co se týká v kravupech, tak kravupy jsou plně plynofikovány. Málo kdo tady topí pevnými palivy, ale najednou se tady berou látky, nedokážu teďka z hlavy vyjmenovat čísla, ani je po mně nechtějte, jaké velké množství škodlivým v ovzduší je, ale to je problém i Kladna, kde dneska jsou zrušeny chemické podniky. Všechna středočeská města, co se týče dopravy. A ty exhalace tam asi pořád jsou, ale v té dopravě dneska můžu s určitostí říct, že v té dopravě to není tak strašné, jak jsme si mysleli a jak jsme si představovali. Přesto by mě zajímalo, jak konkrétně se měří čistota ovzduší tady v Kralupech a jestli teda za těch 10 let je tam nějaký vývoj směrem k lepšímu. Pokud se to dá posoudit v období minulých 20 let, takhle to řeknu, tak co se týká vývoj čistoty ovzduší, tak je tam vývoj velký směrem k lepšímu. Ale můžu na to odpovědět až dnes, když tady byly mobilní měřící stanice, které to měřily, protože stálé měřící stanice tady byly provozovány do roku 2001. Takže do roku kontinuální měření v současné době neprobíhá. V současné době je jedna měřící stanice, která je u zimního stadionu vzadu, jinak se ovzduší neměří a to ještě na tu měřící stanici není napojen žádný představitel města ani odbor životního prostředí. Ty výsledky si musíme vyžádat buď přes ČHMU, anebo výsledky dostává místní ekologické centrum. Ale proč tvrdím, proč tvrdím, že ten vývoj toho ovzduší je? Trend má pozitivně stoupající, protože když ty měřící stanice byly, provozoval je podnik Kaučuk, byly u nemocnice ve Veltrusech, vzadu v Lobečku u Kaučuku, tak vždycky každý den jsme na ně počítačově byli napojeni a přesně to ukázalo stupeň zatížení ovzduší, těkavé látky, poletavý prach, oxidy síry, oxidu dusíku a každý den se namlouvala na telefon hláska, aby třeba učitelé věděli, kdy s dětma mají ven jít a kdy nemají ven. A to dneska, když se to měří, neměří se to stále, ale nikdy, když se měří těma mobilníma stanicema, tak nikdy se nedostaneme do těch hodnot záporných nebo kde by bylo to znečištění ovzduší, takové jako v tom roce 2002. Rozhodně mnohem lepší. Přesto ve městě, jako jsou Kralupy nad Vltavou, proč město netrvá na takovém znovu měření ve spolupráci s firmou Syntos?
Myslíte si, že to tady nechybí toto? No, chybí, nechybí. Jako v tom roce 2001 já vám řeknu, proč to bylo zrušeno. Protože tenkrát byla, když to řeknu nadsazeně a velmi laicky, byla jiná doba. A kaučuk to měřil, protože to chtěl měřit. Kaučuku to nebylo uloženo žádným rozhodnutím. Ani kaučuku, ani české rafinérské. Na své náklady. A ty stanice stárly. A v roce 2001 potřebovali, dá se říct, rekonstrukci, protože lecos nefungovalo, vždycky tam někdo nějaký technik z kaučuku zajel, tohle opravil, támen to opravil, pak nefungovala tahle támenta. A kaučuk vlastně dospěl k závěru, že on nemá žádnou povinnost tyto stanice provozovat. Že to provozuje z vlastní vůle a nabídl je k městu k odprodeji. Když město zjistilo, mluvíme o cenách tenkrát, kolik stojí provoz roční té jedné stanice a kolik by stála oprava každé ta stanice. Navíc byly na pozemcích, které nebyly samozřejmě v majetku města, tak město tenkrát ty stanice odmítlo provozovat, tehdejší zastupitelstvo, takže se přestali provozovat a dneska prostě instalace takové stanice by byla hodně, hodně nákladná a navíc si myslím, že toto na základě jednání s ČHMU, že vzniknou nějaké dvě stanice, jedna je u Zimáku, teďka bude nějaká další a že vzhledem k vývoji stavu toho ovzduší už bych ani to nějak nedramatizoval. No, vlastně, když tam ten monitoring není, tak nemáme výsledky. Takhle, nemáme výsledky. Co se týká výsledků, na české rafinérské nebo na spalovně, tak tam monitoring je povinnost jejich, na které je napojena přímo inspekce životního prostředí. Oni nám výsledky nedávají, nejsou ani povinni nám je dávat, ale kdyby se tam cokoliv dělo, nějaká havárie, že by hrozilo, nebo nějaké diametrální znečištění ovzduší na stupeň 3, nebo začal nějaký únik nebezpečných látek do ovzduší, tak tento monitoring je zachytí a Česká inspekce životního prostředí okamžitě podnikne. Prostě je to v gesci životního prostředí. A třeba ze spalovny by vám tedy na vyžádání ani výsledky nedali, pokud byste zažádali mimo nějaký stav nouze? Myslím si, že i dali. Jo. Myslím si, že jste ještě neskoušeli. No, já si pořád myslím, že to je téma k zamyšlení, jak pro město, tak nějaký jako takový kontinuální monitoring. No, to končíme. Tak, přejdeme k dalšímu tématu, a to je třídění odpadů. Také spadá pod váš odbor. Jak třídí Kralupy obecně? Kralupy, to se musím, jsem na to hrdý. Jsem na to velmi hrdý, že občané Kralup v tomto směru třídí velmi dobře. Velmi dobře je schválen, dá se říct, velmi dobře zpracovaný plán odpadového hospodářství, že se nám daří, daří se nám neustále navyšovat počet míst třídících ke třídění, a tím snižujeme občanům docházkovou vzdálenost ke kontejneru. Třídíme základní komodity, třídíme papír, sklo, plasty, teďka se k tomu přidají voleje, na některých stanovištích máme nápojové kartony. Takže bude speciální kontejner na oleje, oleje. Mě by třeba v souvislosti s tím tříděním zajímalo, mám pečící papír, je mastný. Patří takový papír do papíru, anebo patří do směsného odpadu? Do směsného odpadu. Nebo kelímek. Mám kelímek od jogurtu. Chci ho vyhodit tak, jak je. Vyhodím ho do plastu, ano. Anebo ho musím umýt předtím, než ho vyhodím do plastu? Hlejte se, neumytý hodit do plastu, protože kdybychom, vemte si z logiky věci, kdybychom to museli umýt, tak náklady na tu teplou vodu by sami o sobě mnohem víc zhoršily životní prostředí, protože samozřejmě to stojí nějakou energii, než je samotný hození do těch plastů. Neumytý můžete hodit do plastu.
Myslíte si, že v budoucnu dojdeme do chvíle, kdy vlastně ten směsný odpad vůbec nebude, protože na všechno budou kontejnery? Takhle. Já si myslím, že v budoucnu, a já v tom vidím velké pozitivum, byl jsem se podívat na spalovně komunálního odpadu. Tady v Kralupe. Tady není spalovna komunálního odpadu. Ale byl jsem se podívat, kde využívají spalování komunálního odpadu, jako a k využití tepla, potom se s ním vytápí Plzeň. Já si myslím, že hlavně různá ekologická hnutí by měly tuto spalovnu navštívit. Každý říká, bude nám to znečišťovat ovzduší, bude nám to škodit. Ale jak? To nikdo na to neodpoví. Protože když potom jsme viděli měřící hodnoty, co ze spalovny odchází, tak ty jsou znečišťující 0,0 nic. Spálí se komunální odpad, obsah odpadu se zmenší o 70-80%, myslím objem, ne obsah, objem odpadu. Ještě se s tím vytápí velká část města Plzeň, takže je to ve finále hodně ekologické. Dokonce je nařízení Evropské unie, že spalovny by měly pokrýt státy Evropské unie a komunální odpad by měl být spalován. Kdo konkrétně spalujeme tady v Kralupech? Tady v Kralupech na spalovně rozhodně nespalujeme komunální odpad. Tady nedokážu říct přesně, které jsou tady spalované produkty, ale rozhodně to není spalovna komunálního odpadu. To se tomu krásně vyhnul. Ještě zpátky k těm kontejnerům. Říkala jste něco o tom, říkala jste, že bude nový kontejner na jedlé oleje a také kontejner na obalové kovy. Je to tak? Chystá se? Chystá se, veme kontejnery na kovy budou. Samozřejmě nebude na všech místech ve městě, kde se třídí odpad, tady ty kontejnery nebudou. Není to za prvý kapacitně možné, protože i teďka, nebo v tuhle chvíli, není možné některá ta sběrná místa rozšířit, ale kde to bude možné, tam se dají. Samozřejmě někdo bude říkat, proč my to tady nemáme. Stejně tak je to s těma kontejnerama na nápojové kartony. Nemohou být všude. Mm-hmm. Mohou být jenom tam v těch nejvytěžovanějších místech. Samozřejmě větší třídění odpadů potom probíhá přímo na sběrném dvoře v technických službách, kam může každá fyzická osoba z města bezplatně odpad odvést. Samozřejmě nevemou mu tam stavební suť, když bourá barák, tak mu tam nevemou bezplatně stavební suť z celého baráku, což je jako nesmysl. Ale co se týká, plus ještě máme síť velkoobjemových kontejnerů, že vždycky ve zpravodaji začátkem roku vyjde, kde budou přistaveny velkoobjemové kontejnery a na co. No a lidé tam můžou odpad odkládat. Ale není to povinnost tohoto města, aby to zabezpečovalo těma velkoobjemovými kontejnerama. Má, si myslím, velmi dobře organizovaný sběrový dvůr v technických službách a myslím si, že pro tu likvidaci odpadů se ve městě toho dělá opravdu hodně. Máte stížnosti na to, že by kontejnery v ulicích byly přeplněny? Jak často se teď vyváží ten tříděný odpad? Takhle, co se týká plastů, vyvážíme dvakrát týdně. Samozřejmě nejvíc kontejner bývá přeplněn po víkendu. Stane se, že je přeplněn kontejner, kolikrát přijde fotka, tady je přeplněn kontejner, dělá to tady nepořádek. Je to pravda, ale nebývá to pravidlo, že jsou problémová místa, kde se snažíme třeba ty kontejnery posílit, ale plasty se vyvážejí dvakrát týdně. Teď jsme dohodli s prováděcí firmou, aby už nebyly nebo nebudou do budoucna od
v novém svozovém období už nebudou po neděli vyváženy ty plasty až v úterý, ale budou vyváženy hned v pondělí, protože zkušenosti nám kázali, že v pondělí jsou ty kontejnery přeplněné po víkendu a v úterý je pozdě. Takže svozový den bude hned v pondělí, aby prostě lidi, když si doma uklízí, chápu to, tak jsou v pondělí ty kontejnery nejpřeplňovanější, ale potom, a samozřejmě potom, jak jsou třeba svátky, Velikonoce, Vánoce, tak na to reagujeme tak, že zajistíme mimořádný svoz, to znamená mezi vánočními svátky papíru zejména a zase když v letních měsících, když je potřeba, tak průčně reagujeme na odvoz těch plastů. No, asi každý ví, a třeba to mi ze své zkušenosti, jak čtyřčlenná rodina je schopná za víkend, kolik plastů a papíru jsme schopni vyprodukovat, až mě to teda někdy opravdu velmi negativně jako zaráží toto. Takže určitě je dobrá zpráva pro občany, že se budou vyvážet ty kontejnery hned v pondělí, takže nebude docházet k nepořádku v ulicím. Takže jak jsem mluvil o tom, že občané města velmi dobře třídí, tak my máme uzavřenou smlouvu s autorizovanou obalovou společností, která nám za ten zpětný odběr a za to třídění dává určitý obnos peněz. Samozřejmě, kdy to před 10-15 lety pokrylo veškeré to třídění, to už není, protože ty smlouvy nejsou tak výhodné a ta autorizovaná obalová společnost taky prostě musí reagovat tržně. Ale je to určitý druh odměny. Teda. Ale je to určitý druh odměny a město za ten zpětný odběr, aby byly občané ve obraze, dostává 2,2 až 2,4 milionů ročně od té autorizované odbavové společnosti, což si myslím, že je velmi, velmi pozitivní číslo a samozřejmě proto my zavádíme další kontejnery a snažíme se i touto besedou jako nějakou osvětou říkat, jak to třídění je potřeba. To je apel na občany, že třídění opravdu má smysl. Ano. Už tady byly v nedávné době určité negativní reakce od občanů na zeleň tady v centru města. Co konkrétně se jim nelíbilo? Občanům se nelíbilo to, že když se přestavuje toto náměstí, takže to náměstí je víceméně celé vydlaždičkované. Bez zeleně. Bez zeleně. Já zase odpovím takto. Proč odbor životního prostředí nezajistil, aby tam zeleně bylo víc? Odbor životního prostředí měl jako dotčený orgán státní správy, jak jsem povídal, jak se posuzuje kácení zeleně a ukládá se náhradní výsadba, tak já bych chtěl říct, tady žádná náhradní výsadba sem uložená nebyla, protože se nic nekácelo. Co se týká nové zeleně, tak jsou tam vysázeny alejové stromy a nyní tam bylo městem nakoupeno ty veliký květníky nebo květináče, nebo jak to mám říct. A odbor životního prostředí zůstal za úkol je osázet. Je to z toho důvodu, že ve městě, v centru, na tom náměstí, vede tolik sítí a je to tak protkaný sítěma, že každá ta síť má své ochranné pásmo. A když se energetici, správci plynu, správci veškerých sítí vyjadřují k tomu projektu, tak se musí vyjádřit i k výsadbě té zeleně. A kořenový systém stromů je tak rozsáhlý, že by to teoreticky mohl poškodit, tudíž tam zase toho, kde je takové dvě množství sítí, toho moc nevysázíte. Nicméně, ta alej stromů, která jde k nádraží, tak si myslím, nebo ty stromy, které jsou vysázeny kolem kostela, zdá se jich tam být málo, ale myslím si, až se rozrostou jejich koruny, takže to náměstí nebude vůbec ošklivé, ale je to můj osobní názor. Myslím si, že to bude velmi hezké a důstojné tohoto města. A dále to bude tedy dohnáno těmi velkými květináči. Ano. Výborně. Tak, taková poslední otázka. Vnímá město Kralupy nějak klimatické změny, období sucha a tak dál? Dotýká se nás to tady nějak? Koho by se nedotýkalo sucho, že jo? Sucho samozřejmě, jako co se týká sucha, tak odbor životního prostředí, jak jsem řekl, je dotčeným orgánem státní správy. Má
v gesci i vodní hospodářství a hospodaření s vodou. Takže ať se staví jakákoliv výstavba města nebo jiných subjektů, tak vždy je ve vyjadřovačce odboru životního prostředí jako vodohospodářského orgánu, že musí být nakládáno s vodou tak, aby byl přirozený zásah v místě jeho vzniku. To znamená, dneska, když stavíte rodinný barák, tak žádný odvod ze střechy do dešťové kanalizace, ale pěkně na ten pozemek v místě jeho vzniku a zasakem. Někdy kolem toho roku 2000 tam vznikl největší problém. Začaly se stavět dešťové kanalizace a veškerá voda, která napršela, se odváděla do toků, to znamená do potoků, do řeky Vltavy a šup s ní do Německa. Takže my jsme vodu čerpali ze studních a odváděli jsme ji nám. Zaplať pánbu, i v tomto za těch 20 let trend velice pokročil, a my jsme najednou zjistili, že nám ta voda chybí. Ne, že to zjistil odbor životního prostředí, to zjistil stát. To zjistil stát a proto upravil zákon a vydal prováděcí vyhlášky tak, protože dříve se preferovalo odvod do dešťové kanalizace. Dneska naopak se zjistilo, že ta voda chybí a že je potřeba ji zasakovat v místě jejich vzniku. Výborně, děkuju moc. Já myslím, že to už tady takhle to stopnem. Nějaký vzkaz pro občany, co si z dnešního povídání můžeme odnést? Tak pro mě určitě třídit, protože to má smysl mít těch odpadů co nejméně, šetřit vodou a to, že se můžeme možná teda svobodně nadechnout v Kralupech nad Vltavou, jak jste řekl, má to vzestupující tendenci, takže i to je pozitivní. Máte ještě nějakou poslední větu pro občany, kterou byste se chtěl rozloučit. Takže já využiju této příležitosti, ale ne tak pozitivně, jako, jak by se asi slušelo, ale prosím vás, když něco budujeme, když vybudujeme nové květináče, nové květníky na Vávce, nové převislé rostliny, budujeme ten park, tak mám takový apel pro občany. Proč se mezi náma ještě najdou takový, který to zničí, naházejí do řeky, nebo posprejují? Jako myslím si, že je to nejhorší, co ten občan může udělat. A měl bych takovou prosbu, což je jako na západě naprosto běžné. Jestliže na západě někde ve Švýcarsku, ve Francii se sázely tyto převislé rostliny někdy na přelomu tisíciletí už a my jsme to tam okoukali a přinesli jsme si to sem, tak tam někdo, když to ničil, tak se nebál zavolat městského strážníka nebo městskou policii, hele, on mi to tady ničí. Já si myslím, že toto není forma udání, že toto je forma chránění majetku našeho města. Tak bych poprosil občany, když něco takového vidí, aby se nebáli zavolat buď úřad, městskou policii, naše havarijní telefony nebo bezplatnou linku 156, aby ten majetek, který tady budujeme za těžké peníze, abychom si ho chránili. Tak to je krásná tečka. Ne, všude jsou kamery, že jo? Takže pečujeme o své okolí a všímejme si. S tím si můžeme dnes i rozloučit a můžeme se nadechnout i v Kralupech nad Vltavou konečně, že jo, po tom dlouhém rozhovoru. Děkuju panu Koberovi, vedoucímu odboru životního prostředí a s vámi se těším na viděnou příště. Já vám děkuju za pozvání.